Honeywell Technology Solutions, vítěz kategorie Výzkum a vývoj. Společnost Honeywell otevřela ve svém největším evropském výzkumném centru v Brně dalších 8 špičkových laboratoří. Investice 250 milionů korun. Nejmodernější laboratoře a přidružené kancelářské prostory jsou na celkové ploše 13 000 metrů čtverečních a nabídnou pro technické talenty v Jihomoravském kraji 300 nových pracovních míst. Nové laboratoře v Brně podporují dvě klíčová odvětví – automatizaci a řízení a letectví. Na testovací pádové věži, jedné z mála ve střední Evropě, vědci testují speciální zařízení pro osoby pracující ve výškách, jako jsou například mrakodrapy. Bezodrazová komora a anténní komora pak pomáhá vyvíjet efektivnější a bezpečnější elektronická zařízení. Zjišťuje se zde například, zda splňují elektromagnetické vyzařování. A v takzvané přírodní laboratoři vědci testují a vyvíjejí nové způsoby solárního ohřevu vody. V České republice pracuje pro Honeywell více než 4 000 odborníků, z toho v Brně 2 000 lidí 27 národností. Společnost úzce spolupracuje s českými technickými univerzitami a studentům nabízí stáže či témata akademických prací.